lepší a snažila se, ale nebylo to ono. Medu, hřtičná omáčka, kdyby tam dala zeleninu, jako dala ten salát, udělá líp. Bylo to hodně takový umělý, na můj vkus takový chemický. Nezvolená oproti včerejšku, pro mě to bylo daleko přínosnější, já jsem se pobavila daleko víc než včera. Správně. Nevím, jak moc je to bavilo, protože jako snažila jsem se vybrat si písničky, které jsou známé, ale ne každý třeba tu hudbu tolik poslouchá. Kdo byl nejlepší DJ? Sečtěte si body, kolik kdo máte? Já mám 3. Tak 10 to taky není špatný výsledek. Z 10. Já 12. Mám 12,5. Máme tady 2. Takže rozstřel. A kdo první řekne? Abraxa? Ne. To je ten pražský výběr, jasně! No. Mně se to celkem povedlo, protože mám stejného koníčka jako Monika a muzika mě zajímá všeobecně. Ne. Nepovídal ty, bylo. Já taky. Tak jako vždycky ten krém, musel tam mít hodně. Tam není co vidět. Ten slaný karamel byl takový úplně lepivý, jak kdyby to byl nějaký ten tapik koupený, prostě mě to trošku jako zarazilo a myslím si, že nebyl doma dělaný. Dnešní večer u hostitelky Moniky se mi líbil, jediné, co mě zklamalo, byl hlavní chod, maso bylo dost vysušené a moc se jí nepovedly ty krokety. Vlastně i servírování mohlo být trošku lepší, proto dávám 7 bodů.